Vážení diváci, přijeli jsme se podívat na velikonoční trhy na Staroměstské náměstí. Tak si je spolu půjdeme projít. Děkujeme pěkně. Thank you very much.
se na to říká expert Verunka. No, je to jako většinou všude. Jo. Jako kdyby tady byla vysokohorská přirážka. Nebudeme se ženit, pijem rádi. Se všichni fotějí ze předu. Proč ne vzadu? Cvak. Při této expozici se nemusíte bát o místo. Ale ty jdeš všude kouze, oni hodně fotějí. Ještě takový malej detailing pódia. Krásně to voní, ale my na to nemáme korunky. A některé záběry vidíte za šedám. Taneční soubor máme obsazení Studánka Praha. Děkujeme a hezký večer. Thank you.
Jsme mohli pozvat soubor Lazarka z München. Thank you.
Ahoj, vajíčko. Další diváci, veselé Velikonoce. Vážení diváci, toto je z velikonočních trhů na Staroměstském náměstí vše. Doufám, že se vám video líbilo a při další akci s Verunkou a se mnou na viděnou a naslyšenou. Mějte se pěkně, ahoj!